Já jsem Medojet a tohle jsou moje streamy. Chtěla bych pochytit tvé myšlenkové pochody. Se nepovede. Nemám zapnutý zvuk. Myslím, nějak by RSL asi nepomohlo pochytit tvé myšlenkové pochody. Pomluv ho pořádně, ten Dement Algernon, bože, jak já ho nenávidím. Si založil kanál, mimochodem dobrá práce Algernon s tím kanálem. Ty bude zmatený, víš co, vůbec nebude vědět, jestli jsem ho pomlouval nebo chválil. To mě zajímá, jestli tam tohle to dá. Nebo si to může úplně jenom sestříhat. Ty nebo víš co, můžu udělat úplně. Algernon je idiot. Super. A může si to sestříhat větu, jakou chce? Algernon je super. Idiot. Jo, to je vlastně pravda, jakože novej hrdina, tak všichni hrajou ten... Co tam mě hraje, či já vím, že jsi moc dobrý člověk. Algernon neví. Ne. Ne. Prosím. Do prdele! Baráž. Prostě marketplace zůstanou na Steam marketplaceu. O engine nejde. O stream engine, o engine nejde. A Incarnation of Salamine deck. Ještě v lolku. Ještě v lolku. Drow Ranger. To je až říká Drow. Zeuse Trianta, Omniho, Ogre Magiho. Infinite combo. Ne. Infinite combo. Load deck. Social, Causal, Global. Incarnation of Salamine. Tower Baráž. Tak Intrigued after the combat phase. Fashion Wars na Prey on the Week. Thunder God's Wrath. Cunning Plan. Oh fuck, Agarim Sanctum. Modify. Carnation. Tars Align. Fresh. Plus Combat Target. Kyvret Mage. Itemu. Ah, nice. Card draw. No, nad November. Piercing. Regeneracia. Damage. Přijde Prey on the Fuck Me Man. Very, very interesting. Prey on the Week. Incarnation of Salamine. 15 seconds remaining. Huh? Can you fucking hurry? Can I fucking play my card? Boys. Deck. Nebo jako counter. Arcane Assault. Incarnation of Salamine. Arcane Assault. Cunning Plan. Oh shit, Cunning Plan. Follow. Bro. Piercing damage to a unit. Lion. At any cost. Pa-pa-ra-pa. Můžeme Cunning Plan. With one of its allied neighbors. Tower Baráž, taky useless. Prey on the Weak, to je AOE, to je fucking sad. Oh yes! And then it cost. Easy. Mana... Oh fuck! Mana Drain! Come on, bro. Nice. Okay. Salamine, man. Heart of Tarrasque, Ring of Tarrasque, what the fuck, Ring of Tarrasque?